Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme z kolekcí Monary. Monary pro vás připravilo spoustu svěžesti a hlavně, vidíte to tady za mnou, růžovou kolekci. Já vím, že na ní čekáte, je mi to úplně jasné a absolutně vás chápu, protože růžová je barva, která dodá svěžest, velmi svědčí pleti a co si budeme povídat, ještě asi mnoho z nás není úplně opálených. A ta růžová je magická právě pro pokožku, protože ona jí dodá nasvícení ze spoda, dodá jí svěžest, vyhladí vrásky a přesto ještě nemusíme být opálení od toho sluníčka. Samozřejmě, že jakmile se potom vrátíte z dovolených nebo se trošičku opálíte na zahrádce, tak je to ještě větší nádhera. Ale patří mezi barvy, která je ideální právě po té zimě na to jaro. Máme tady hned dva odstíny té růžové. Na mě můžete vidět kabátek v barvě, které já osobně říkám žvíkačková, protože kdysi byly v tomto odstínu žvíkačky. Takže je to barvička, která dodá svěžest, je velice, velice vhodná, jak pro třeba například zimní typ, který může samozřejmě i ostřejší růžovou, může pink, může fuchsy, ale tady tahle ta střední růžová je dostačující v tom výrazu. A zároveň ale mohou ženy, které jsou spíše jemnější, tak pro ně to bude ten hraniční bod, že toto je jakoby ta nejsytější barva z té jejich plejády. Ale pořád si ji takzvaně můžeme propůjčovat. A jak vypadají ty kolekce? Posvítíme si teda vyloženě na růžovou v tuto chvíli. Tak se pojďme podívat právě teď na video. Na tu sladkou růžovou. Žíkačková nebo sladce růžová, vyberte si, jak je vám libo, ale toto video bude trošičku víc produktové, protože ty kousky jsou tak krásné a tak těžko se dají přes ty fotky vlastně ukázat, takže vy, které nemáte možnost vidět ty kousky naživo, tak tentokrát si lehce představíme jenom barvy a zaměříme se především a hlavně na ty produkty, abyste si třeba dokázali na tom e-shopu vybrat co nejlépe. Protože já věřím, že tahle ta růžová kolekce spojená s bílou a s šedou vás nadchne.
Takže pojďme na to, máme toho docela dost před sebou. Já vám ukážu takové ty úplně top kousky, ale samozřejmě je tam spousta věcí, tady nevíte, co dřív. Určitě bych vám chtěla ukázat rozdíl mezi barvou, které já osobně říkám žvíkačková, která je výrazná, sytá, vhodná pro různé typy, a mezi tou jemně sladce růžovou. Je tam značný rozdíl, tady vidíme, že má nádech ta růžová trošičku do fialkova. Obě dvě mají bílý podton, takže jsou to takové ty čisté, zářivé, krásné odstíny. Já už tady vidím za sebou, jak se mi spojuje tady tahle ta barva právě s tou jemně fuchsiovou a novou bodkou na e-shopu. A tyto tašky, no tak ty jsou úplně top. Kdo si chce doladit jakoby ty modely k dokonalosti, tak to je nádhera. Ale k botám se dostaneme trošičku za moment. Když už držím tuto mikinu, to je střih, který tak zbožňujete, to je střih, který tak milujete, ale tentokrát udělaný na bavlně. Monary hodně začleňuje bavlnu, která je z ekologických zdrojů, takže je to takzvaná čistá bavlna, ekologicky pěstovaná. A tady vidíme, že lehký detail v podobě bílé, je tam prostě ta bílá na tu kombinovatelnost a propojenost s tou bílou. Ta růžová je úžasná. A teďka jako co s ní? Co budeme dělat se spodním dílem? Top, top, top tepláčky, flitříky, které krásně tady hrají. Jsou vlastně na dvou částech záměrně asymetricky. A když sluníčko bude svítit, tak se vlastně do těch tepláčků bude odrážet na ty flitry a bude to něco wow. Ten materiál už je gramážově trošičku tenčí. Je to velmi příjemný materiál, ale už je tenčí. Právě na období, které bude 25 stupňů a tak dále výš, tak tady ty tepláčky budete velmi, velmi spokojené. Avšak bílá, tenčí materiál. Je potřeba nemít děličky na stehnech, jinak se vám proznačí. To jenom ať víte. Ale nezoufejte, my jsme na vás mysleli. Všechny ženy, které mají třeba nedokonalosti na nožkách, můžete nosit bílé kalhoty, ale je lepší zvolit džíny s tím, že veškerá pozornost jde na kotník, a nebo tady nahoru. Takže my si krásně odpoutáváme pozornost od té nohy dolů a nahoru, což je velmi, velmi fajn. Ta gramáž je jako taková, že vás pěkně stáhne, je to tak, ty džíny jsou prostě top, protože jsme je už měli v šedé a byly vyprodány během chvilinky. Kdo si je oblekl, tak seděli výborně. Pro ženy, které nechtějí bílou, tak mám na sobě světlouce modrou, která krásně v té kolekci nahradí tu bílou, a záměrně mám na sobě tyto, abyste se nebáli kombinovat tu světlouce modrou s růžovou. Vypadá to také perfektně. Samozřejmě ta bílá je bílá, ale kdo si to nemůže dovolit, nechce dovolit, tak nebo se bojí, tak pojďte, tady je to bezpečné, tady v těch světle modrých. Total look od hlavy až k patě v denimu je bezvadná záležitost. Kdo to umí nosit, tak je to v podstatě takový novodobý kostým. A já vám ukážu takhle detaily zblízka. Řasený rukávek. Tu džísku už znáte. Ona byla v béžovém odstínu před asi několika kolekcemi dozadu. Takže je to vyštíhlená záležitost, krásně propracovaná. A já bych chtěla říct, že ty korálky, perličky jsou našívány, ne lepené, takže našívané. Nemusíte se tady obávat, že by zrovna tady z tohohle toho kousku, který můžeme namáhat trošičku víc, třeba odpadly. Takže to je nádhera spolu s bílou a s růžovou. Podíváme se ještě na vzor, protože rozkvetly i mikiny. Rozkvetly mikiny do krásy růžové. Tady právě je už ta zaprášená růžová lila a jako akcent je tam umocněná ta zelená. Všechno je to na jemné bílé. Takže nádherná mikina, kterou vřele doporučuji do různých stylizací, kombinací. Je prostě překrásná. Má nádherný ženský střih, což je právě skvělá transformace těch kousků. Ušli prostě velkou cestu od těch sportovních mikin na běh a na sport. Tak jakou ušli cestu se můžeme podívat ještě třeba tady, kde máme kousek z neoprénového materiálu. V široké šířce, to znamená, je to jakoby záměrně udělaná oversize mikina. A tady vidíme, že už je to fakt jako mikina, že už vlastně
jsme úplně někde jinde. Je to absolutně nositelné do města na jakoukoliv v podstatě událost, kromě nějakých opulentnějších záležitostí. Takže to je mikina číslo jedna. No a co vám musím ještě ukázat, tak je takový svetřík, co by možná jako zapadl v davu těch kousků, které mají ty třpitky a nápisy. Ale milovnice minimalismu a ty, které si chtějí dopřát minimalismus a zároveň barvu, tak já vřele doporučuji tento svetr. Véčko, raglánový rukáv, velice umně vypletený ten střih, který je do 3D, do mírného, o zkrácené rukávy, které sedí jak těm ženám, které mají dlouhé ruce, tak těm, které mají krátké ruce. Takže to je kousek z bavlny, který je prostě nadčasový právě svým minimalismem. A my se pojďme podívat na video, jak jsme si užívali ve sladce růžové. Růžová, jemná, nevinná, krásná, čistá barva. A opět vidíme kombinaci s džínami, které jsou takové jakoby v té světlounké barvě. Takže vidíte, že tyhle ty džíny se budou hodit téměř ke všemu. Ale samozřejmě, my tady máme někde schovány i tepláčky v té sladce růžové nádherné barvičce. Ty tepláky už máme prověřené, ten střih sedí bravurně, perfektně vypadá. A je tady zajímavá kombinace teplákoviny v bavlně a nylonu. Takže lampasy z nylonu, pásová část v nylonu, je to ta hra mat versus lesk, je tam něco jinak. Lampasy zeštíhují, protahují. No a vlastně dá se říct, že tepláčky můžete kombinovat téměř s čímkoliv. Napadá mě třeba právě tato mikina. Když dáme vedle sebe, bude to vypadat perfektně. Pro někoho, kdo miluje víc slazené věci, víc jako tón v tónu, tak je tady samozřejmě i vrchní díl. To znamená mikina, která je, tady už máme vlastně teplákovku, takže mikina, která je na zip a opět kombinace nylonu a bavlna. Jestliže nechcete úplně jako teplákovku, ale chtěli byste ty tepláčky nějak propojit, tak já vřele doporučuji tento model, který je ze stejného materiálu, ale nemáme tam už ten nylon. Je tam vlastně ten efekt 3D písmenek plus výšivka. Takže něco, co vystupuje a co je vlastně zase víc u toho materiálu vyšito. Takže je tam takový zajímavý 3D efekt, kde se snoubí tyhle ty dva kousky.
Samozřejmě, že tady jsou i skvělé trička, které se hodí téměř úplně ke všemu. Od těch modrých džínů až po růžové tepláky, protože tam ta růžová v tom vzoru je obsažena. Ty trička od Monary jsou prostě něco neskutečného. Tady záleží, jestli spíš milujete tenčí materiály, lehčí gramáž, anebo právě spíše pevnější materiál. Je to čistě o vás. No a potom někdo, kdo má rád bílou u obličeje, ale nechce kapuce, nechce nic takového, tak je tady tričko, které opět má výšivku, opět má ty 3D gumové efekty a má to takovou tu pevnější gramáž. To je nádhera, je to modal s bavlnou, takže modal s bavlnou, perfektní kombinace. Bavlna, přírodní materiál, modal také, trošku jinak zpracováván, no a modal dělá tu padavost tomu tričku, dělá to tričko vlastně jako heboučké, měkoučké. Ale já věřím, že na druhé straně už je spousta žen, které vědí, o čem mluvím, a určitě koukají na tuhle mikinu, kterou mám na sobě. Ona je nádherná, protože má třepení právě kolem tady výstřihu. Samozřejmě veškerá pozornost díky tomu jde nahoru. Na rukávech to samé, ještě takhle zajímavě vytvořené, takže je to něco, v čem chcete být, co chcete nosit, je to velmi příjemná bavlna. A máme ji ještě v jiné barvě, takže kdo by chtěl, může volit buď růžovou, anebo jemně bílou. Růžovou nebo jemně bílou. A pojďme z té růžové do šedé. Jsme se dostali k šedé a ne ledéké šedé. Melange efekty, to znamená efekt, kdy se prolíná několik odstínů šedé spolu s bílou a tvoří takový zajímavou strukturu, vzorek, vlastně něco, co tam jakoby vzniká a vytváří to trošičku 3D efekt. Takže je to záležitost, která je jiná, zajímavá a působí velice, velice jemně. Ta barva se dá pak právě krásně kombinovat s růžovou, s modravou. Je to taková dobrá základová barva, která z dálky působí jako jednolitě, ale zblízka vlastně vidíme ten vzoreček. A máme tady teplákovku. Tepláky v absolutním trendy střihu, kdy máme volné nohavice, mění se to všechno, takže ty, které sledují modní trendy, tak teď zbystří a říkají si, jo, tak tady jako se mi to líbí, pojďme si hrát, pojďme kombinovat. Široký lampas, který je posunutý právě trošičku na bok, víc dozadu. Kapsy, vyšší pás, vyšší set, no a rozšířené nohavice. K tomu je potřeba zvolit nějaké tenisky nebo dobré sandály a jdeme na to.
Vidíte variaci, kdy já mám na sobě vlastně trošičku oversize mikinu, která je mírně zkrácená a díky tady těmto švům krásně tvarovaná, takže ona sedí báječně, je to velmi uvolněné, takové příjemné na těle, má to trošičku ten neoprenový efekt, takže to drží ten tvar v podstatě. A kdo by nechtěl mikinu, tak tady je potom vesta, která se dá teda nosit na holé tělo, a nebo samozřejmě podvlékat různě, je to o vás, co tam zvolíte, jakýkoliv basic dlouhý rukáv, v tom bude vypadat prostě perfektně, i krátké rukávy, kde se to dá navrstvit, ale já mám u sebe teď v tuto chvíli 34, takže abyste se nedivili, někdo objedná 34 a bude se divit, co mu to jako přijelo, ona má být široká, je to opravdu jako takový ten hodně, hodně uvolněný styl, hodně, hodně jako relaxovaný, takže počítejte s tím, že to bude všechno prostě plandát, bude to veliké. Tak ať pak nejste zklamané, že vytáhnete 34, která vypadá možná na oko jako 40. Ženy, které by chtěly kombinovat něco, co sedí i třeba dámám s větším poprsím, nebo ženám, které jsou tvarovanější a toto by jim třeba příliš nepřidalo, tak tady máme tričko, které známe střihem, protože to je ten oblíbený tunýlek. Tunýlek ve spodní partii, kdy si tu délku toho trička vy nastavíte, schovají se určité nedokonalosti a tak dále. Nádherně vypracovaný výstřih, to je ta krása tím overlockovým šedým stehem, šedou nití. A trošičku spadlé rukávy, vidíme, že ten vzor je unikátní, no a to je ten model s viskózou. Ten je velmi, velmi vhodný vždy, když skutečně žena má hodně velká prsa, tak někdy můžou tady tyhle ty materiály, ty neopreny, na těch prsou se prostě zastavit a udělat takový jako stan. Tak tady je to super, že ona se to stáhne tím tunýlkem a ten materiál je prostě plovoucí, takže nepřidává těmto ženám. A když ještě se bavíme tady o těch teplácích a o těch kombinacích, tak je tady jeden božský svetr. Proč božský? No, protože když já vyměním vlastně k těm tepláčkům tenhle svetřík, mám nový model, vypadá zas úplně jinak. Samozřejmě tenhle svetr můžete vynosit k čemukoliv jinému, ale v této kolekci má své místo. Je velmi zajímavý, kde se hraje vlastně hra s širšími a s tenčími pruhy. Je to všechno takové jemné, tón do tónu, nic křičícího. A tady tento šef, který běží, tak vlastně tu postavu trošičku jakoby semkne. Někdy ženy totiž říkají, že pruhy rozšiřují. No, špatně posazené pruhy skutečně rozšiřují, ale tady, pokud máme hru vlastně toho širokého pruhu a toho tenkého, ještě takhle asymetricky vyhotoveného, ještě tady prostě ukončení, které končí asymetricky, tak ten svetřík bude působit velmi subtilně, když má ty vodorovné pruhy. Takže to chce prostě vyzkoušet. A já jsem u posledního kusu z oblečení, který vám dneska ukážu. A to je kabátek, bundička, něco jinak, něco extra, něco prostě úplně, úplně z jiné dimenze. A to je kousek, který je právě z toho neoprenového materiálu, takže i zahřeje, není to jenom jako na parádu, ale je to fakt jako odolnější materiál, není to klasická bavlna. Z náplety s řasaným rukávem, který tam má jako hodně, hodně velkou šířku. Dvoucestný zip, kapsy, které jsou takhle krásně naložené nahoře, kapuce, opět tunýlek. Je to krásný kousek pro ženy, které milují právě ten uvolněný, aktuální styl. Ještě vám ukážu boty, protože ty jsou tak úžasně skvělé a pohodlné, že musím, milé ženy, máme tady nové sandálky. Jako byste šli po mechu, jako byste si užívali ten nádherný pocit měkkosti. A asi chápete, proč jsme je objednali, proč jsme je vlastně takhle nechali vyhotovit přímo k té kolekci. Protože Monary často používá stříbrné nápisy, stříbrné kamínky. A my jsme si říkali, že tady ještě jako sandálky v tom aktuálním stylu, v té urban podrážce, takové té jakoby hodně, hodně moderní, hodně, hodně městské,
tak jsme tady vlastně ještě pořádně neměli. Vždycky byly buď v černá nebo nějaké, tak tady je máme bílo stříbrné, takže něco jako Řekla bych ke všemu, jsou to boty, které využijete už za chviličku a pak až do horkého léta. No a nebo něco pro milovnice barev. Opět podrážka, která krásně tlumí nášlapy, krásně tlumí došlapy. Je to samozřejmě pro ženy, které milují aktuální obouvání. A já bych řekla, že v tuto chvíli není modernější bota na léto, než právě tady tento typ boty. Ale my je samozřejmě máme v barvě, která jde do kolekce, abyste to snadno a lehce zkombinovali rovnou u nás na e-shopu na www.lagabriela.cz. Krása, krása, krása. Já věřím, že jsem vás nabila tou růžovou, že jste si užívali každou vteřinu, že jste se pohodlně usadili, dali si čaj, víno, cokoliv, co milujete. My děkujeme, že jste s námi, že nás sdílíte, lajkujete, píšete a tak dále. No a hlavně také, že objednáváte, protože díky tomu můžeme točit tento pořad a díky tomu můžeme být s vámi. Takže velmi, velmi děkuji, že se vám líbí naše kolekce. Já vám garantuji, že každou kolekci vybírám tak, aby byla snadno kombinovatelná, abyste to měli jednoduché v tom šatníku, ale přitom jste vypadali perfektně. Ladíme k tomu doplňky, ladíme k tomu všechno tak, abyste porozuměli tajům módy a abyste viděli to aktuálno, které je, ale napojili do toho vás, váš styl a vaši osobnost. A příští čtvrtek. Ve čtvrtek v 18.00 opět na YouTube Moda bez mola s Gabrielou a bude to asi ryze speciální, specifický a jiný díl, takže se máte nač těšit. Já vám přeji překrásný víkend slunečný, mějte se fajn, nashledanou.